holky, zítra se jede do Varu, jo. Jsem se teďka byla vyzvednout v zásilkovně 2 zásilky, zjistila jsem, že jsou 3. Vám, že se všichni těšíte na moje outfity, protože to bude něco. Písám, že mi ta ruka upadne. Ahoj. Vyzvednout ještě poslední šaty a vyrážíme. Hele, toto je... No, takže takhle já tady cestuju teďka momentálně. Tak jo, mám na sobě tenhle skvělý Ion setík, úplně ho miluju. Už jsem vám dávala haul na Instagram. Mám vyzvednutý poner, mám tady ten obrovský Victorinus kufr, ještě že ho mám, protože jsem potřeba fakt něco bytelného, co prostě zvládne hodně kilo. A to tady ten kufr jako zvládá úplně na pohodu. Nějaký kabelky, spoustu outfitů. Vlastně já jsem vyzvedávala ty šaty z poneru i Míše a Míša mi zase jela do Lavero, kde vyzvedávala sobě i mě. A teďka akorát jdem na místo srazu a vyrážíme, jo! Tady skládáme outfity do auta. A to tam potom taky vynesím, jak přijde. Je cool. Plně, love it. Hotel. No, máme toho celkem dost, no. Krásný hotel Imperial. Míša! Mám úplně déjà vu z Egypta, když jsem takhle natáčela a Míša byla takhle v zrcadle. Opět ve výtahu. Jo, exactly. Se neotevřu teda na druhou stranu, ne? Tady to bude. 6. podlaží? Jasně, že se to otevře na druhou stranu. Tady Míša nás provede pokojem. Takže zde máme koupelnu, prosím. Koupelna. Tak, tady spí prosím pěkně Julica. Chtěla spím já, nevím s kým, já nevím. Krása. Jsme tady uhranuté výtahem. Teďka vyrážíme do města, protože už jsme hladové. 2 hladový krky, Přesně tak. A na zahájení úplně nejdeme, takže třeba příští rok. Co? Budeš herečka? No, Já jsem dobrá herečka, takže já myslím, že příští rok mi to vyjde. Ej. Tak, I love Vary, město bez kouře. Dobrý. Rychlost šneků. Dobré ráno, takže já jsem se teďka nakrémovala. A koukám, že jsem to s tou hydratací možná malinko přehnala. Je teďka na snídani, protože už mám neskutečný hlad. Jinak nás dneska čeká pár zajímavých akcí. Já jdu... No, nevím, já vám to povím v průběhu dne asi. Takže já už jsem se dala trošičku dokopy, půjdu ještě natočit rychle nějaké videjko, jinak a už jsem si konečně zjistila, co nás dneska čeká a bude to od 15:00 Lore Cafe event a potom hnedka se budu muset nějak převléknout někde venku. Pak pojedeme na Carolinum, kde jsem si teda vybrala vlastně jeden model od Poneru, protože nevím, kam jinam bych ho potom vynesla a jsou to strašně krásné šaty a potřebuju je nutně někam si vzít. No mám toho tady fakt jakože spoustu, máme to tady takhle s holkama vyskládaný a zjistila jsem, že jsem si toho vzala fakt jako víc, než budu asi reálně potřebovat. Takže já vám jdu tady udělat haul. Nádherný šaty od Lavero. Od stejné designérky mám i tyhle parádní šaty, které jsou takhle delší a mají takhle průhledná záda. Z Poneru mám tyto krásky, úplně že wow. Vlastně mám od nich vlastně ještě jeden set, který mám tady. Ještě takováhle sukínka a takový korzetík. Potom od jedné designérky tady mám tady tyhle celkem dlouhý bílý šaty, které jsou vlastně off-shoulder. Mám od ní, od Mayam, že tady takhle sáčko s těmahle dlouhýma cencourama. Shodou náhod jsem si všimla, že vlastně ta Maya dělala modely pro Miss Czech Republic na Top Model Challenge před minulý rok, něco takového. Potom tady mám tyhle, které jsou takhle zase jako dlouhý docela dost a mají takhle průhledné ty boky, takže v tom je potřeba jít na ostro. Mám k tomu ještě takhle tuhletu kabelku, je to od Valerie Jurčíkové.
Potom tady mám tyhle šaty, které mají velký výstřih, kapucu, jsou extrémně dlouhé rukávy od Alžběty Reskové a jsou úplně parádní. Potom tady mám tenhle set, který od I'm Official, doufám, že to čtu správně, který jsem si totálně zamilovala, je úplně takhle krásný, hrozně se mi líbí tady vlastně detail. Líbí tady tyhle setíky, které vlastně vypadají jako pyžamo, ale je to jako takhle naven. Mám od ní i tyhle šaty, které jsou vlastně kratší a vepředu mají uzel. Tamhle vzadu ve tmě mám šaty na Unicredit, které jsou teda takhle dlouhé. Co se týká šperku, tak tady mám od kamarádky Adély, která má vlastně studio 20.02 studio. Tyhle nádherný stříbrný šperky. K tomuto outfitu mám od AIM Official ještě tady tenhle šperk, který když jsem na něj koukala, tak jsem se ani nevšimla, že je tady vlastně takhle ten příbor a docela mě to překvapilo, ale vypadá to úplně skvostně, je to fakt jako hrozně zajímavý, ty perly a potom tady tohle. Takže jsem trošičku vylepšila make-up a už vyrážíme i s holkama na lore akcičku. Tady máme náš lore. Dobrý večer všem, nás tady za chvíli setkat. Tady se šlo trošku víc, máme taky teplé. Děkuji. Včera byla celkem dlouhá noc. Já jsem včera měla chuť se trochu bavit, takže jsem přišla domů asi ve 4. My obsadili výtah. Teďka jsme museli vstávat hodně brzo a běžíme na Golf Creditas a máme tam být 9:15, takže jsme si vybrali úplně skvělý den na party. Ještě nejsem ani domalovaná, lesk a bude to dobrý. Jsme okolo 12 přišli na pokoj, takže jsme samozřejmě ještě dospávali, co nám scházelo. A 4 jsme měli být na přehlídce Zuzany Lešákové Černé Lešákové, myslím. Už jsme vlastně vyráželi a potom jsme zjistili, že je tam dress code Creative Black, takže jsem si vzala takhle tenhle setík. Asi tam nebudu úplně moc dlouho, protože nás dneska čeká Unicredit Party. To je asi největší akce, na kterou jdeme, takže tam musíme vypadat fakt v topu a chci si na tom dát vážně záležet. Takže přehlídka byla cute. 2 hodiny na to se připravit a vyrazit na Unicredit. Ta fronta. Nám začalo malinko pršet. Ještě, že mám takhle uliznutý vlasy. Maska. Tam někde Áňa. Hej, trochu nám tady prší. Ukaž nám šaty. A posinku, nestíhal jsem posinku.
Máme dneska program zase až od 3, takže se pokusíme s Míšou dostat do Elle nebo Esquire lounge. Doufám, že se nám to podaří a uděláme si tam nějaké fotky a nejlépe oni vyfotí i nás, to by bylo jako úplně nejlepší. Máme poslední, já jsem se dala dokupy. A teďka jdu do Elle lounge, já vám tady ukážu můj outfit. Jako to vypadá hrozně divně, ale já přísahám. In person to vypadá jako fakt cool. Mám tady tyhle nádherné šperky, mám takové prstínky a úplně to miluju, jsou to stříbrné šperky a jsou takové úplně extrémně originální. Tady ty kopce jsou tady úplně šílený. Naštěstí je tady od hotelu Imperial vlastně lanovka. Tamhle, tamtud kousek. A jde se rovnou k pupu, což je moc fajn. Každopádně já se jdu teďka zase převléknout a jdeme na jednu akci a potom se opět převlékneme. A máme 2 akce, které jsou zaraz a ještě bychom předtím měli stihnout, myslím, jednu. Takže uvidíme, jak to zvládneme. Jdeme na Campari party, téma Red Touch, takže já mám takhle kabelku, boty, rtěnku. Jsem toho nebála. Já už vůbec ne. Tatiana v krásné róbě. Wow. A pak ještě ke mně. Řekni nám něco, Míšo, teda, nebo, když jednou. Něco, Áďo. YouTube budeš potenciálně nejlepší fotografka. Tak to všichni víme. Campari je ikonou, milánskou ikonou. Zrovna odcházíme, když začala hrát Nobody, no. Čeká nás teďka Debbie Brown přehlídka, takže doufám, že se sem ještě vrátíme a doufám, že ještě bude Nobody hrát, ale pochybuju, no. To je první večírek, nebo první jako party. Já se tak cítím, jako že tady by se mi mohlo líbit, prostě. Úplně mě to štve. Běžíme na přehlídku. Myška. Mood je All Eyes on Me, něco takového. Nám někdo sebral místa, takže tady celá misí parta se převléknula a bohužel nemáme místa, což je hrozná škoda, protože jsem se na tu přehlídku fakt těšila a řekli nám, že už prostě jim je blbý ty lidi zvedat, kteří nám zabrali ty místa. Měli jsme mít totiž 8 míst v té první řadě. Tak jsme na večeři v Sasazu. Poslední večer tady a chtěla jsem se ho užít, akorát, že Verča, Peťa a Míša už jedou domů. Ach jo. Takže dobré ráno. Jsem se včera někde asi nachladila, nebo možná už předevčírem, protože mám docela nateklý sliznice. Dneska máme poslední den, holky už odjeli večer a zbyla jsem tady jenom já a Tatiana. A Tatiana má od 13:30 ještě nějaký podcast a potom pojedeme. Dáme s Bohem varům. Jsem si to tady fakt strašně moc užila a doufám, že se sem dostanu i příští rok, protože mě to hrozně bavilo. Nakonec jsem si po snídani lehla na chvilku do postele a samozřejmě jsem usnula na další asi 3,5 hodiny a probudila jsem se až ve 12. Tatiana teďka zmizela na podcast a už má krásně zabaleno. Mě to tady teprve všechno takhle čeká. No, jako bude to zajímavý. Ještě jsme tady našli nějaké ztráty a nálezy. Takže kdo se přihlásí o tuhle botu, docela pěkná, vydražím Verči botu asi.